Filip Duda s Michalem Vrbenským podlehli českému páru Gengl Vocel, posetek 2x6-3, tak pánové, jak jste ten zápas viděli? Tak já si myslím, že jsme začali hůř, kluci na nás dobře nastoupili, slušně servírovali, tlačili nás na returnu, my jsme se na returnu naopak dneska trošku trápili oproti včerejšku, takže takhle jsme jim to trošku ulehčili a pak, když už jsme konečně měli nějaké šance, tak tam rozhodčí udělal nějaké chyby, což nás taky úplně nepodrželo. Možel taky na no edy jsme měli skoro dneska asi 1-6, takže to určitě rozhodlo. No. Podle vás, Michale? No, tak asi Filip všechno řekl. No, ze začátku jsme, nebo respektive já jsem hrál špatně, vůbec jsem se nějak necítil. Pak jsme se trošku rozehráli, myslím, že ke konci toho prvního setu jsme byli lepší. A pak jsme měli ve druhém setu, jsme začali 40-15. Filip na servisu, bohužel ten game jsme prohráli přes no ed. Pak přišla šance podle mě 2-1 no edmi na returnu a Filip zahrál podle mě asi 10 cm do kurdu return forehand winner a bohužel rozhodčí řekl, že to bylo moc rychlý, tak já nevím jako. A no a pak už jsme šance nedostali a kluci si to podrželi na tom servisu. Ty šance na ten obrat jste měli především v tom prvním setu, kdy se šlo potom dvakrát přes vaše breakboly a jednou přes no ed, myslím v posledním gemu. Je tam nějaký okamžik, který vás konkrétně mrzí? Tak v tom prvním setu si myslím ani, že ne, protože tam podle mě zahráli kluci ESO nebo přímý bod, takže to se jako moc nešlo co dělat, ale potom v tom druhém setu si myslím, že jsme měli víc šancí, tam šli parkrát přes druhý servis na ten oed. My jsme bohužel nedostali return ani do kurtu, což je velká chyba, že? Takže že jsme v podstatě nenechali ani hrát, nechali jsme udělat nějakou chybu, takže asi takhle. Sezona je už u konce, čeká vás ještě něco v tomto kalendářním roce? Tak já teď mě čeká asi týden škola, pak budu trénovat a pak ještě extraligu se zahraju a pak příprava na další sezónu. Do vás se lepé? Pro mě už skončila sezona tímhle deblem, takže já teď taky budu muset do školy a začnu přípravu už na další sezónu.